jak starý, tak mladý. Dozvíte se tady pověst o panečkovi, jaké dával rady, jak od něj často lekci vzal malý i velký poddaný i král. Nejedna pověst o něm vypráví, teď se vám osobně tu představím. Ožil jsem a přišel, dlouhou chvíli zkrátím, s pověstí jsem vyšel, zpět se tam vrátím. La, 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 zpět se tam vrátím. Pojďte, budeme hádat. Jestli pak víte, děti, co není možné. Ne? Není možné všechno, co je nemožné. Aha. Není možné například vrátit vypsaný inkoust do kalamáře. Nebo vyposlechnutou hudbu zase zpátky do not. A nebo z not zpátky do nástrojů. Nebo není možné slyšet například lháře mluvit pravdu, když mu všichni za jeho lež pochlebují. Nebo ukrutníka dělat dobro, když ho všichni za jeho krutost chválí. A co je možné? Co se mohlo stát? Příběh, který se vám chystám vyprávět. Takže tiše seďte. Hezky poslouchejte. Právě začínáme. No jo, už jdu. Dobrý den, teta. Dobrý, dobrý, panáčku, co pak si přeješ? Ale já jdu z vandru, nohy necítím, kosti mě bolej. Já bych si rád chvilku odpočinul. A nic jinýho? A co jiného bych mohl chtít? Tak pojď dál, místa je tu dost. Děkuju, teta. Natáhni se tamhle na tu lavici, když tě to tak zmohlo. Já nohy necítím. Teta, nemáš náhodou lžíci žebračky? Co to má být? Polívka pro žebráky. Já šilhám hlady. Panáčku. Týden jsem neměla v puse. Ani nudličku, ani makový zrníčko nemám, jsem chučí než kostelní myš. Chudinko malá, no Jano, co se dá dělat, no? Kde nic není, ani smrt nebere. Že? Tak já se tady chviličku natáhnu. Jen se natáhni. Tak. Teta, co kdyby jsme si udělali polívku ze sekirky? Co to meleš, panáčku? Polívku ze sekirky? Já to jak jsem slyšel. Víš co, přilož pod kutel, já udělám, co je třeba. A ještě týden se budeme olizovat. Ze sekirky. Ta voní, co? Ta sekiračka bude výborná. No, škoda jenom, že do ní nemáme špetičku soli. No,
Máme sůl. Tady nemáme sůl. Tady je sůl. Děkuju, teta. Tak. No tak bude. To by se olizovali sám pan král. Jaká je? No výborná, škoda jenom, že do ní nemáme trošku krupek. Máme krupky, máme. Děkuju, teta. Tak. Jaká je? Výborná, jak říkám, mohla by na královskou tabuli, ale jenom kdybychom do ní měli kousíček másla. Máslo máme. Děkuju, teta, děkuju. Tak. A jaká je? Výborná. Škoda jenom, že do ní nemáme kousíček uzeného. Uzený máme. Děkuju, teta. Tak, ochutnej. Jaká je? No to by člověk nevěřil, že z obyčejný sekerky je tak znamenitá polívka. No a úplně zadarmo. No. Léto slunce plálo, žárem vysychalo, na venkově jako v Praze každý rád se ostěžil. Že jsem ale pra nic nepil, jazyk jsem jich patru lepil, že mě žízeň sužovala, vypil bych i hospodu. Hej, hospodo, ještě jedno pořádně studené. Stačí říct, zaplatíš, můžeš složit žáhu podle chutě. Tak už jsem se dlouho nenapil. Vidíš, a to všechno jenom za půl zlatky. Cože? Ty chceš za korbel to, co chtějí jinde za tuplák? Tolik, kolik si vypil, tolik zaplatíš. A co když nezaplatím? Řehoři? Domluv tady panu sousedovi, ano? No počkejte, no ne, no. Co tak z hurta? Je. Koukej solid nebo uvidíš. To byl jenom žert. Ty tady máš. Vidím, krčmářko, že ti tady lítají hejna drzých much. Je horko, tak lítají. Co kdybych je od tebe odkoupil? Ty třeba řekněme za dvě zlatky. Propíš si z nás. Blázny. Já, no ať mi jazyk dřevěný. Aha. Ty chceš kupovat mouchy. Nejsou snad na prodej. No, s radostí, ale nejdřív ty. Já vím, no ano, ty dvě zlatky. Tady máš. Jedna, dvě. No. A jsou tvoje. Tamhle je jedna. Tam je ještě jedna. Co to děláš, blázne? A tam celé hejno. No, máš dobrou mušku, pane. O cože trefím tu na vašem stole? Ne. Jedeš, potvora. Žehoři! Žehoři! Nehýbej se! Na rameni ti sedí veliká masařka. Uletěl. No, pane, já na...
Co to vyvádíš? No co chci, jsou to snad moje mouchy, ne? Zničíš mi celou hospodu. Okamžitě to nech. Stály mě dvě zlatky. Dost, prosím tě, dost! Přivedeš mi na mizinu. Ne! Ne! Tak Žehoři, dělej něco! Ledaže? Ledaže? Co? Ledaže bys ty mouchy odkoupila zase zpátky, krčmásko. Odkou co? Odkoupila? Aha, ale tentokrát za 5 zlatých. Za 5 zlatých? No, to nikdy. Proboha, když si jich polovinu pobil. Tak to se nedá nic dělat. Ne, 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 raději zaplatím. Uhni. No tak, no, tak jeden, no. A dva. A třetí. A čtyři. A pět. Tak toho ty zloděj, zlodějská. Kam se člověk podívá, všude samý zloděj. Noc se snesla nad krajinu, všechno v moci má. Není světel, není stínů, všude vládne tma. Nebojte se opalečka, ten si rady ví. Nástraj zdolá a přečká šiba poctivý. Co pak je? To je u tebe nedovařený knedlík. A jak se ho považuješ psát, že ti vejrám do dopisu? A jak to víš, že jsi knedlík, když nevejráš? Dostaneš na pivo. To myslíš vážně? Líbí se ti můj měšec, víc se hoří. Co mi do tvýho měšce? Rád bys ho viděl ve své kapse. Hele, ještě pípně a ti zatku tu tvoji nevymáchanou hubu, že nebudeš mít ani čas dát světu zbohem. Toho se právě bojím, mám nápad. Mám u sebe pár zlaťáků. Půl ti dám a půlku si nechám. A oba můžeme klidně spát. Není to dobré řešení? Je. Ale dej si pozor, brachu. Zamysli se trošku nad svým podivným řemeslem. Dřív nebo později se budeš houpat v katově smyčce. Že se šídlo v pytli neutají, roznesly se zvěsti po Čechách. Po všech krajích, v říjnu jako v máji, chodím vandrem jako divný prach.
prý bystrou přemýšlivou hlavu. Mám prý srdce zlaté nad poklad. Dvořané tu nejnovější zprávu donesli až na Královský hrad. Výsosti, náš milostivý králi, podle zpráv, které jsme získali, v našich krajích, blízko tu i v dáli, vandrem chodíš prýmař nemalý. Blázen je? A přece blázen není. Celý den má plno humoru. Bylo by s ním věru vyražení dostat ho za blázna ke dvoru? Jeho jméno, přízvisko a věk. Říkají mu bratr Paleček. Tak, děti, a teď mi řekněte, kterých kamenů je ve vodě nejvíc. Mokrý. No jak to víte správně? Mokrý, ano. A kdo nás může uhodit bez ruky? Bum. No hrom přece. A který den v roce je nejdelší? To je těžká hádanka. No přeci ten, který má nejkratší noc! Aha. Hej, brachu! Nejsi náhodou bratr Paleček? Podle čeho tak soudíš? Podle smíchu, který je slyšet tu z dálky. No, říkají mi tak. A kdo jsi ty? Proč se po mně scháníš? Jsem králu v první rádce. A už několik dnů tě marně hledám. Mám tě přivést bez meškání na Královský hrad. Cože? Sám král Jiřík z Poděbradce po mně schání? Čím jsem si to zasloužil? Máš sloužit vznešenému králi, obveselovat jeho mysl a bavit ho, jak nejlépe umíš. A kde pak, milý brachu, to není nic pro mě. Já sloužím dětem a dobrým lidem. Ty bavím a obveseluju, a to je, myslím, víc, než sloužit samotnému vládci. To jsou rouhavá slova, Palečku. Kdyby se král, nedej Bůh, na tebe rozhněval. Náš král Jiřík má mnoho starostí a žádnou radost. Je vážný a stále jen zasmušilý. Nemá opravdové přátele a takového muže, jako si ty, potřebuje jako sůl. Tak já se mám stát přítelem samotného krále? A smím s ním mluvit, o čem chci? O čem ti bude libo. Dobrá, přijímám. Ale ať už král dá nebo nedá na mé rady, budu mu vždycky do očí říkat jen a jen čistou pravdu. Hodně jsem o tobě slyšel, Palečku. Prý jsi chytrý, statečný a moudrý. O, to je moc chvály najednou, můj pane. Věř, nic z toho není pravda. A ještě k tomu skromný. Zkrátka člověk, jakého je třeba pro nápady i rady. O, odpusť, pane králi, ale takových tu máš, jako když naseje. Že o nich nevím. Že ne? Než jsem se k tobě dostal, prošel jsem nejmín 20 předpokoji. A v každém sedělo nejmín tucet dvořanů a rádců. To potřebuješ ještě další? A všichni berou plat? No to se potom nedivím, že to v Čechách vypadá. Jak to vypadá? Jestli máš chuť to u mě zkusit, přines si své věci a zítra můžeš nastoupit do služby. Všechno mám sebou, pane králi. A kde máš své rance? No tady. Nikdo mi je nemůže ukrást. Vyber si tedy úřad, který hodláš u mě zastávat. Chceš být mým dvořanem, rádcem, přítelem? Chci být tvým šaškem, králi. Ostatní už dopovím vám krátce, tak jsem se stal já brach Paleček.
blázna náhle, králův hlavní rádce. A má sláva přetrvala věk. Všemu pražskému lidu na vědom se dává. Velevážený městský radní, mistr Kožešnický, ztratil dnes v ranních hodinách na tržišti váček, plný zlatých dukátů. Kdo peníze najde a poctivě je odevzdá majiteli, dostane odměnu 20 grošů. To lidu pražskému na vědomost se dává. To lidu pražskému na vědomost se dává. Jistě se zdovtipil, proč jsem si tě dal zavolat, Palečku. Když se ta záležitost s měšcem pana radního donesla až ke mně, hned mi bylo nad slunce jasnější, že už si o tom cvrlíkají vrabci na střeše. Jestli máš na mysli, pane králi, tu zapeklitou historii systém zlatých, pak o tom opravdu mluví celá Praha? Tuším v tom nějakou čertovinu, milý brachu. Je to prosté, pane králi. Dovol, abych dal zavolat ševce, který váček našel, a Kožešníka, který jej ztratil. Když dovolíš, vyslechnu je oba a sám uvidíš. Čiň dle svého rozumu. Milosti. Milosti. Nejmilostivější král. Vítám vás, přátelé. Posaďte se a dopodrobna vypovězte, co se mezi vámi přihodilo. Ale jen čistou pravdu. Milosti, já jsem ztratil... Já jsem našel... Jen hezky jeden po druhém. Začni třeba ty. Hned jak jsem se vrátil z trhu s tím váčkem, který jsem tam našel, tak povídám ženě, že by bylo lepší ty peníze vrátit. No a za těch 20 grošů, které dostaneme jako odměnu, si můžeme koupit, co budeme chtít. Protože co s penězi, které nám nepatří? Schováme je někam pod peřinu a ze strachu z prozrazení z nich neužijeme ani groš. To bylo na nejvyš moudré rozhodnutí. Aha, to... Pokračuj. No, žena mi to tedy rozmlouvala, abych to nedělal, když se na nás poprvé v životě usmálo štěstí, ale já jsem nedbal na jejich řeči a hned ráno jsem peníze odevzdal tady panu radnímu. Až do této chvíle mluví švec čistou pravdu. Já z měšce vysypal zlaťáky na stůl a začal je přepočítávat. Když jsem napočítal ten poslední, s hrůzou jsem zjistil, že je jich pouhá stovka. Chyběl mi zbytek! No boha, jaký zbytek? Víc peněz tam nebylo. Ty se mě ptáš, jaký zbytek? No, ještě bylo jenom 100 zlatých, ztratil jsem rovných 200. To je lež jako věž. Bylo tam rovných 100 zlatých. Lžeš, až se ti od huby práší. Račte proměnout milosti, ale jsem z té drze lži celý ves sebe. Já přísahám, že jsem si nevzal ani, co by se zanhet vešlo. Klid, přátel. Bratře Palečku. Co o tom soudíš? Jenom klid, pane králi. Pravda vyplave za chviličku jako vosk na hladinu. Ševče, ty víš dobře, že tě znám jako své boty a že ti nechci ublížit. Řekni mi upřímně, opravdu jsi vrátil do váčku všechno, co jsi v něm našel? Při památce mé nebožky matky vrátil. Dobrá. I tebe znám, pane radní, řekni mi i ty upřímně, opravdu ti něco chybělo v tvém váčku? Při památce mého otce rovných 100 zlatých. Dobrá. Pane králi, dovolíš, abych dal každému, co náleží? Proto jsi v mých službách, Palečku. Tento muž je v celém městě vážen jako poctivý a pravdomluvný člověk. Nemůžeme ho tedy obvinit z chamtivosti nebo z toho, že by nuzáka, který mu nic neukradl, obvinil ze zlodějny. Musíme mu bezmezně věřit. Naproti němu sedí člověk z pověstí starého dobráka. O němž nikdo nemůže říct nic špatného. Tedy i jeho slovům musíme naprosto věřit. Mají tedy pravdu oba? Jak je to možné? Protože jde o pouhé nedorozumění, pane králi. Pane radní, dovolíš, půjčil bys mi na chvilku svůj měšec? Veličenstvo, vezmi laskavě tento váček, ve kterém je 100 zlatých,
a vyplať poctivému nálezci odměnu, jak bylo přislíbeno. Zbytek si ponechej, dokud se nepřihlásí člověk, který tento váček ztratil. Ale to jsem přece já. To je můj váček. Není, pane radní. Tento váček ztratil člověk, který v něm měl jenom 100 zlatých. A ty si přeci přísahal, že v něm bylo 200. Milost veličenstvo, je to můj váček a opravdu v něm bylo pouze 100 zlatých. Když je dostanu zpátky, rád vyplatím ševci slíbenou odměnu. Odměnu dostaneš tentokrát, ty kořešníku! Stráže, vyhoďte tohoto lháře a nadstí utráče za radu. A pevně věřím, že tě také vyhodí z pražské radnice. Za tvou poctivost, ševče. Děkuji z celého srdce. Ten jasnosti. Dík patří Palečkovi. A druhou polovinu rozdělíš mezi nejchudší. Sám víš nejlíp, kdo si pomoci nejvíce zaslouží. Dvořané i prostí služebníci, každý z nich mě začal mít rád. I král Jiřík rozjasnil se v líci, když jsem před ním začal žertovat. Mnohokrát se mi natrefilo, že jsem mu řekl, co se jiný bá. Ale králi se v tom zalíbilo, s úsměvem vždy mému sluchu přál. Ta sláma krásně voní, jako čerstvě pokusené pole. Jsem rád, že jsem ti mohl ještě naposledy posloužit, radce Palečku. Ale co to povídáš? Co se stalo? No co se díváš jako utopený zajíc? Posaď se, štolbo. Mám věru, proč tak hledět, milý Palečku. Ještě si nebyl v králových službách, když Jiříkův věrný kůň a přítel zestárl, takže už nestačil na daleké a rychlé jízdy. A tehdy král rozhodl, že ho nechá na odpočinku a mě poručil, abych se o něj staral. No a staráš se? S tou největší péčí. Celá léta dostával nejchutnější seno a oves, měl nejlepší stáj a já jsem se osobně staral o jeho blaho. No, pak je všechno v nejlepším pořádku. Ne, co tě nemá, milý? Král mě tehdy upozornil, že ten, kdo se první odváží říct mu do očí, že jeho kůň pošel, půjde si nadlouho odpočinout do Daliborky, nebo rovnou propadne katovi. Začínám ti rozumět. Králův vraník pošel a ty se teď bojíš přísného trestu, viď? Kdo by se nebál? Jiříkův nejmilejší přítel leží mrtvý ve stáji a já to musím ještě dnes oznámit králi. To znamená, že přijdu nejenom o dobrou službu, ale že ztratím i vlastní hlavu. Jenom já vím, jak král svého koně miloval. Víš co? Postarej se o to, aby vraníka co nejdřív zakopali, aby se král o tom nedozvěděl, aby ho neviděl a zbytečně netruchlil. Co máš za lubem, Palečku? Uvidíš. Bratře králi, tvůj nejmilejší kůň, který už je dlouhá léta na odpočinku. Co je s ním? Náhle přestal žrát. Cože? Potom dýchat. Jak se opovažuješ?
Potom zavřel oči a vůbec se nehýbá. Tedy pošel! O, králi, hrůza, hrůz! Co si to vyslovil? Co pak si zapomněl, jaký krutý trest si přislíbil tomu, kdo první vysloví, že tvůj kůň pošel? Nepamatuji se. Pak ti to musím připomenout. Takovému padouchovi či zloduchu si přislíbil dlouholetý trest, nebo dokonce rovnou smrt. Potrestáš tímto krutým trestem taky sám sebe? Zbláznem se, o palici nehádej. Na vysokém nebi slunce plálo, u krále se právě obědvalo. V pátek mívá Jizík ve zvyku jídat ryby z českých rybníků. Smažili se proto na pekáči, sumci, štiky, kapři i krnáči. S nimi i ty menší běličky, mrzenky, líni, drobné rybičky. S nimi i ty menší běličky, mrzenky, líni, drobné rybičky. Vaše veličenstvo, pane králi, paní královno, velevážení šlechticové, urozené dámy a pánové, rytíři a rytířky, komorníci, lokajové podkoní, jakožto i služebná chaso. Nežli započne tato královská hostina, jsem nucen důrazně vás upozornit, čeho všeho se musí vystříhat host, než usedne ke královské tabuli. Tak tady pozor! Především a zaprvé je zakázáno nabízenou krmí pohrda. A už vůbec ne lokty si hlavu opírat. V míse se rýpat či vybírat, krmí horkou slinou rozprskovat. A už vůbec ne tváře si jako křeček nadívat. Kosti pod stůl metat či plivat. A už vůbec je, no prosím, zakázáno lžíce, bydličky a nože olizovat. V zubech se jimi rýpat, u stolu hlasitě chrápat či zívat. Krmy na stůl kydat, hlasitě jako čuně mlaskat a už vůbec ne. Blechy si vybírat. Jinak vám přeji dobré zažití. Dívejte, to je mi ale rybí trpaslíček. Asi tak na jedno sousto vraží. Ať si v kuchyni strčej za čepici. Oh, nebo snědi sami. Po obědě budeme jak po vejprasku. Má milá rybičko, nevíš něco o mém bracíčkovi? Co to provádíš, palečku? Ryba ti má odpovídat. A co ty, rybko, ty taky o něm nemáš ani zdání. No podívejte, co to dělá paleček, braší. Dočista se zbláznil. Inu šašek. A co ty, rybko, ty také nic nevíš o mém drahém bratříčkovi. Co se to tam děje?
A čemu se tak hlasitě smějí? Milostivý králi, to bratr Paleček obědvá. A to je všem k smíchu? Baví se s rybami na svém talíři, pořád si něco vyptává. Ten kujon, zase nějaká jeho čertovina. No. Přines nám také ukázat ty mluvící ryby, bratře Paleček. Stále stejná odpověď, bratře králi. A na co se jich vyptáváš? Má královno, měl jsem bratra, byl s tím dovolením rybářem, ale měl smůlu. Před rokem se utopil v řece. A tak se ptám těch rybiček, jestli o něm něco nevědí. A co ti odpověděli? Všechny svorně šeptají mi stále, že jsou ještě slaboučké a malé. Poslední, co tahle ryba říká. Jak bych mohla znát i neboštíka? Před rokem jsem byla ještě dítě, pak mě z vody vylovili sítě. O tvém bratru budou vědět bez pochyby ty velké, tlusté ryby, které odrostly už v škole. A kde jsou nyní? V míse, na tvém stole. Panečkovi v tento okamžik noste mísy plné velkých ryb. A Lokajové a Pážata nechť hodují jako knížata. Tež jsem zažil jedenkrát zvláštní podívání, když jsem vstoupil do města starou městskou branou. Spacím sedět na lavici blízko u zábory. Tři prohnané žebráky, chlapy jako hory. Všichni tři jak zípa zdraví, po světě se tlukou. Po celý čas, jak se praví, s nataženou rukou. Podarujte ubožáka, pane. Tři týdny jsem neměl vůli. Umírám hladem a žízní. Ustrňte se nad ubožáky. Smilujte se nad těžce. Ano, ano. A jakou chorobou vlastně trpíte, braši? Tou nejhorší na světě, vzácný pane. Naprosto nevyléčitelnou. Ochořeli jsme strašlivou leností. No to je mi vás opravdu líto, to je opravdu ta nejstrašnější nemoc, jakou na nás hříšníky pánbu mohl seslat. To musí být hrozné nést takový těžký kříž. Jsme šťastní, že s námi tak soucítíš, vzácný pane. Tak hezky nás dokážeš politovat. Určitě nás i štědře obdaruješ, urozený pane. No ale, braši, jak vás mám podělit, když mám u sebe jenom jedinou Zlatku a všechny vás trápí tak strašná lenost? Už to má. Zlatku dostane ten, kdo je na tom nejhůř. Ten, kdo je nejlínější. No, budiš ti věčná sláva, vzácný pane, za ten šťastný nápad. Já jsem tak líný, že kdyby ti ta Zlatka tady upadla na zem, já bych pro ní ani nenatáhl ruku. Prosím tě, ty jsi proti mě zdravej, jako rybička, pane. Já jsem tak líný, že kdyby jsi mi tu Zlatku takhle dal do ruky, tak já ji nechám takhle vypadnou na zem. Ale urození, pane, oni jsou houby líní. Já jsem tak línej, že kdyby jsem měl míšek a ty jsi mi dal do míšku 4 zlaťáky, tak já je to míšku ani nevyklepám. To je mi vás líto, milý braši. Teď vidím, že lenost je opravdu nevyléčitelná poruba. Ano, ano. Ano. Ty jsi tak líný, že kdybych ti dal Zlatku, tak bys pro ní ani nenatáhl. Ano, já. Ty bys ses pro ní ani nesehnul. Jo. A ty, kdybys jí dal do míšku, tak ji tam necháš úplně schnout. Takže jak tak koukám, ta moje Zlatka je vám úplně na nic.
sousedé, praši, lidičky dobří, takové neštěstí. Loupežné přepadení, krčmářka, leží tam všenku na zemi. Všenku leží krčmářka. Nevídaná, neslýchaná věc se tady stala, zlá krčmářka odři hostka téměř dodýchala. Záhadný a těžký zločin, jemuž rovno není, co se stalo za úsvitu, žádá objasnění. Jako každou noc jsem zvala tady, všenku, co nejblíž tomuhle tomu stolu, aby dnes paní mohla pozorovat svou plnou zásuvku zlaťáků a stříbrňáků. No dobře, no tak ne tak ze široka, krčmářko, co bylo dál? Jo, no a v tom mě probudili kroky. Teda ne, vyloženě, koučiční našlapování. Dveře hospody otevřeny, jako kdyby zrovna někdo vešel. Takže jsem vstala, chtěla je zavřít, když v tom dvě ruce začaly běžit. No a dál? No začala jsem řvát, jako by mi na nože rval. No a dál. No co by bylo dál? Ten zloděj z hlediska se polekal a už utekl před hospodu. A ukradl ti něco, krčmářko? No na to věru neměl čas. A konec konců mám všechno dobře zamčené. A poznala bys toho arcilotra? Kdy ti říkám, že to bylo jako ve snu. Jo, bez svíčky v hospodě, jestli je tvá jako vranci. Pane, my bychom s váma rádi mluvili venku o samotě. Jste si ráčil všimnout, tak my tady žebráme blízko krčmy už od rána. A vidíme, a co jiní nevidí. Přes celou ulici. A co jste viděli? A co ta Zlatka, pane? Ale pro každýho. Žaludek máme všichni. Vydři duši. Nestydíte se? Ne, pane, to si nemůžeme dovolit. Tak mluvte a pospěšte si. Tak časně z rána jsme viděli vycházet z krčmy jistého mladíka. Jakého mladíka? Žáka. Ne, studenta. Studioza. A jak se jmenuje? Kdybyste chtěl, pane, rádi vás k němu zavedeme. Provinilce bez milosti chopili se byřici, ocitl se žádná pomoc hned před soudnou stolicí. A jak bylo, je i bude, dává průchod právu, třikrát běda odsouzenci má jen jednu hlavu. Přísahám, že jsem nic nespáchal, neměl jsem k tomu pražádný důvod. Obžalovaný Dubčanský, popiš nám podle pravdy, co se v krčmě odehrálo, ale chraň se lhát. Dnes ráno, krátce po páté, jsem opravdu vešel do té krčmy. Tak časně? Studenti v tu dobu většinou vyspávají. Probudila mě strašná žízeň, tak jsem ji chtěl uhasit. Co jsi tam spatřil? Krčmářku. Jak leží na zemi a spí, tak jsem za sebou tiše zavřel dveře a zase odešel. Podívejme se. Tak ty jsi ji nechtěl budit. Jistě si také vzpomeneš, co jsi dělal v době od půlnoci, kdy podle svědeckých výpovědí odešli z krčmy poslední hosté až do páté hodiny raní, kdy jsi tam vstoupil ty. To prosím, nemohu vypovědět. Musíš mluvit, nebo tě... Prace, panečku! Byl jsi vpuštěn do soudní síně jako králův rádce. To však ti nedává nejmenší právo zasahovat do soudní pře. Dubčanský, ptám se tě podruhé, kde jsi byl v oné době? Jak už jsem řekl, nepovím. Jde ti o hrdlo, blázne! Ještě jedenkrát přerušíš soudní jednání a budeš vyveden ze soudní síně. A tebe se ptám naposled, kde jsi byl od půlnoci do páté hodiny raní? To nemohu říci. No.
veličenstva krále a pro výstrahu všem. Odsuzuju tě, studente Jene Dubčanský, bez mučení a dalšího dotazování, k trestu smrti. Ne! Nic zlého jsem neudělal! Za toto loupežné přepadení s pokusem o mord budeš odevzdán katovi a za zítřejšího úsvitu sťat. Odveď toho do vězení! Jsem nevinen! Slyšeli jste toho Lotra? Na prahu věčnosti a ještě lže. Měli bylo před smrtí pořádně na skřipce natahovat. Pojďte. Krčmářky měli, to není. Patří to má místo srdce, káme. Okrádaj nás, žebráky. Vydařená dvojice. Sestřička za 18 a pan bratr bez dvou za 20. O kom pak si to tady povídáte? Je. A bude další zlatka. Vy vidři duši. No. O rodném bratru té odřiostky. Dobře je vychovali, jen co je pravda. A nemá náhodou ten vejlupek obličej jako nedovařený knedlík? Jo! Chlupatej! Jsem nevinen! Odvolávám se ke královské spravedlnosti! Žádám, abych byl vyslechnut samotným panovníkem! Aby dostal povinností Jiřík přísahal zůstat za všech okolností spravedlivý král. Soudit přečiny a spory, být vzor ostatním, není přitom bez opory, já jsem totiž s ním. Ať si vážím svého krále, jsem jen žert a smích. Sloužím radou neustále vládci v rozpacích. Smím i to, co nesmím jiní, od toho jsem tu. Vladaři v královské síni pravdu zjevuju. Králi. Králi, dnes ráno jsem slyšel úpěnlivou prosbu vězně odsouzeného na smrt. Má skončit pod katovým mečem a dovolává se spravedlnosti. Ano. Již se doneslo k mému sluchu, že si hrubým způsobem narušil pravomoci sudího. Napříště si takovou troufalost nesmíš dovolit, bratřefalečku. Promiň, králi, ale ty si napříště nesmíš dovolit takovou nespravedlnost. Jak víš, že jde o nespravedlnost? A jak ty víš, že rozsudek byl spravedlivý, až ten student bude kratší o hlavu, nic mu nepomůže? Dobrá. Když prokážeš jeho nevinu, bude propuštěn na svobodu. V opačném případě budeš předán mistru Katovskému i ty. Dobrá. Přijímám. Ať vězně přivedou zítra. Ale to už bude bez hlavy. Vyslechnout ho musíš dnes, rozsudek potvrdit nebo zrušit. Víš co, rádče? Vyslechni si ho tedy sám, ale nezapomeň, že vám jde o krk oběma. Jsem nevinen, královská milosti.
Nespáchal jsem žádný zločin. Věřte mi, pane. Vstaň a hovoř ke mně, studente. Na všechny mé otázky odpovídej pravdivě a i hned, jak tě je položím. Kde jsi byl včerejší noci? Už u soudu jsem řekl, že nemohu. Aha, jak se jmenuje tvoje dívenka? Boženka, Liduška nebo Mařenka? Anička. Anička. Aha, a kde pak přebývá? Nedaleko městské brány. A kde byli včera večer její rodiče? Je sirotek. Kmotr, který vychovává, odjel za obchodem. A kdy se měl kmotr vrátit? Ráno o 6. No tak řekni, kde ji najdem, ať může vypovídat ve tvůj prospěch. Ne, nikdy. Raději zemřu rukou kata, než aby se její kmotr dozvěděl, že jsem byl celou noc u Aničky. Zabil by, a to bych nepřežil. A teď jsi se prozradil, blázne zamilovaný. Vidíš to, pane králi? A jelikož po polipcích bývá veliká žízeň, jak si tak matně pamatujeme z mládí, navštívil student první hospodu. A která je nejblíž u městské brány? Aha. Proč si to neřekl soudci? Pobavil mě tvůj výslech, panečku, ale to není důkaz. Odsouzený mohl zrovna tak dobře mluvit pravdu, jako lhát. Zeptáme se jeho Aničky. Na kolenou vás prosím, nedělejte to! Ani to by nebyl důkaz. Jmenovaná může hájit svého miláčka a nehovořit pravdu. A co je pro tebe pravým důkazem, králi? Polapení skutečného viníka. Do té doby zůstane odsouzený ve vězení. Že jsi neuposlechl mé rady, kamaráde. To jsi zase ty? Já jsem ti sliboval, že ti zacpu tu tvoji nevymáchanou hubu. A já jsem ti zase slíbil, že pokud nezanecháš svého nekalého řemesla, skončíš v katově smyčce. Tak to jsi byl ty, že hoří? Ty jsi mě chtěl zabít? Ale proč? Řekni proč. Ty víš dobře proč. Jak bych to mohla vědět? Chci svoje peníze. Nedala jsi mi nic z toho, co si tady táta nahrabal. Tak jsem si přišel pro to, co mi podle zákona patří. Ale to mi tady nic nepatří. Patří mi polovina. Ale ne. Ne, ne, všechno je moje. Moje, všechno je moje, jenom moje. Všechno. Nechtěl bych být v tvé kůži, Řehoři. Pane. Od teďka se budu živit poctivě. Na poctivý život už ti zbývá málo času. Hledal, že by ovšem pan král byl tak milostivý a vyměnil ti katovu smyčku za útulnou šatlavu. A teď přemýšlejte, děti. Který vodník se nepozná podle mokrého šosu ani červeného nosu? No přece podvodník. A který klíč neodemyká ani nezvoní, jenom krásně voní? Petr Klíč. No správně, Petr Klíč. A která liška kuřata nežere a se psi se nepere? No přece pampeliška. A která hádka je mezi vámi nejoblíbenější a právě skončila? No přece... Po... Hádka. Správně. Po hádka. Jak starý, tak mladý, poznali jste tady všechno po Palečkovi. Jaké dával rady,
jak ode mne často lekci vzal, malý i velký, poddaný i král. Z pověstí jsem vyšel, žít v nich budu dál, odcházím šťastem, že jsem poznat dal, jak před chytrostí bezmocná je moc, blažení a prostí, a teď dobrou noc.